Krásný jarní den, dámy a pánové, v Praze je totálně nádherně, úplně cítím to jaro ve vzduchu, ty vole. Dneska si dáme sponzorovaný video Shakes and Fudges. U toho si pokecáme, zavoláme mámě, jak se má, a dáme si diskuzi o tom, jak to teďka frčí všechno. Dámy a pánové, pohodlně se usaďte, doufám, že se máte nejlíp. Co je? A jo, doufám, že se máte nejlíp a doufám, že to jaro na vás má stejný vliv jako na mě. Hoši, brzo se bude měnit čas. Zítra. Pozítří. Popozítří. Nevím, kdy to uvidíte, tohle video. Asi dneska, takže popozítří. Prostě brzy se bude měnit čas, hoši. A v tu chvíli budou ty dny nejvíc dlouhý a už se bude blížit to nádherný, voňavý, krásný jaro. Je mi líto všech alergiků, ty vole. Stejně, proč to dneska nejde vyřešit? Prostě neříkejte mi, že vy jako alergici, protože vás tady určitě pár bude, nemůžete dát... Já vím, že existují nějaký pilule, ty vole, ale vy si nemůžete čuchnout. Hej, šeřík, z toho mám totální nostalgii, hoši, okamžitě volám mám, počkejte ochu, okamžitě se jdu zeptat, kde roste šeřík, tohu, z toho mám nostalgický pocit z dětství, jak svině, to je taková ta fialová valba, co má ty koule. Ano. No zdár, točím Šakec. No. Poslouchej, běž, no. Poslouchej. No. Točím Šakec. No, no zdár. Poč. No zdár. Zdár. Hele, poslouchej. Točím šakec fakec, ale poslouchej, mám tady dotaz. Kdy roste šeřík? V květnu. Co kecáš, to je až za nejdýl. No tak jasně, že jo. Tak v dubnu, někdy v dubnu, už na konci dubna rozkvete, ale málo kdy, když nepamatuješ osvobození, jak mávali šeříkem v květnu. V květnu. No, a kočičky už rostou teď? A prosím tě, kočičky už rostou 2 měsíce, ty už je hnědý z toho, dávno. Kočičky už rostly? Prosím? Kočičky už vyrostly? No to dá rozum, už jsou jaterníky tady na... Co je jater? Počkej, to mě nezajímá, já mám nostalgii z šeříku, já si pamatuju jako děcko, že když jsem šel někde na ulici, nebo já si to snad pamatuju, ty vole, z kočárku, nebo já nevím. No. Že když mě vezla kolem šeříku, tak mě to udělalo úplně pocit, úplně mě to... Já z toho dřív měl úplně pocit, když to domů... No, tak až rozkvete šeřík, já ti zavolám, přijdeš sem, můžeš si pod něj lehnout, můžeš mít ten pocit pořád stejně dobrý. No ale já si ho můžu najít tady, jako klidně. Na ulici. No to, co tam budeš lehat někde na ulici, tady si lehneš do lesa. Myslíš, že máte lepší šeřík než Pražáci? Ve městě je, tam jsou ty výfokové plyny, tam není zdravý vzduch. A hlavně ne, jsem ho vždycky čuchal ve městě, tyjo. Tak ho budeš čuchat tady teďka v lese. No a co nějaký jarní, mámo, co nějaký jarní aktivity, co děláš? Já se tady chci pobavit s lidma, jestli už třeba vyrazili na brud. Teď jsem byla běhat, teď jsem přešvihadlo skákala, teď jsem skákala do dálky, houpala jsem na větví, byla s biskytkem na procházce, hrabala jsem hrabíma, co ještě mám dělat? To se mi nechce věřit nějak. Hoši, takže šeřík květen říkala, je bílej, je fialovej, ty vole, jestli vám to nevoní, tak jste těžký nudaři, hochu. A k jarním aktivitám. Vytáhli jste brusle, skateboardy, motorky. Já si pamatuju svoji fascinující koloběžku z Kauflandu za asi 300, mě tady do ksichtu se odráží voda. Asi za 300 korun koloběžka, klasická stříbrná, vole, s takovýma těma polistu... Ty vole, z čeho to bylo? Z takových těch pěnových držadel, ano, jsem to trhal vždycky, že jsem s něm svištěl kolem baráku a pamatuju si, že jsem svištěl pár dní a udělal jsem z toho lowrider, že jsem ji vohl a ona prostě držela vozem, takže když jsem jel po chodníku, tak to dělalo hukot. To vlastně není vůbec vtipný, ty vole. Ale já si pamatuju prostě dodnes, jak jsem jezdil tou kolobrnou. A pak jsem ji vohl a pak už jsem na tom jezdit nechtěl, no. Skateboard jsem měl taky, hoši, dodneska mám vlastně na ruce jizvu od skateboardu, hochu, je to strašná valba. Já si to pamatuju dodnes a vůbec nevím, co to bylo za kravinu, já fakt nevím, jo. Normálně klasický skateboard s gripem a peníze jsem vzal. A dodnes mám tady na ruce prostě malou jizvu, to ani neuvidíte a... Počkej, která to byla, nebo tady to byla, ty vole, prostě malou jizvičku mám na ruce a vím, že jsem se nějak hádal s nějakým
kámošem před barákem a byl jsem fakt děcko a jako chtěl jsem naznačit, jako že bych mu dal pěsťovku a já jsem druhou rukou držel ten skateboard a já jsem jebl do toho skateboardu a ujebalo mi to kus kůže na ruce a doma si to pamatuju, je to třeba 18 let zpátky a pamatuju si, že to mám prostě z toho, pamatuju si, že pořád to mám z toho ochu. Brusle, kolečkový, hele, vy si budete myslet, že jako nic, já jsem svištěl na kolečkových bruslích. Já vím, že si představujete teďka, jakože, jak to asi mohlo vypadat, ale teď úplně bez vtipu mě to bavilo, jako teď už bych se ochu na to nestoup. Ale kolečkový brusle valili na sídlišti jako dost, pamatuju si, že jeden kámoš na tom frčel jako fakt extrémně rychle. Ten vždycky dělal takový ty komba, jo, a ten magor ani neměl brzdu. Já nevím, jestli to dělali nějaký svegeři, vzadu ta brzda, ne, jakože, tak on normálně si je dal pryč ty brzdy. Já nevím, jak brzdil, jestli bokem to hodil normálně jak na ledu. Ty, já teď nechci lhát, je možný, že si sundal brzdy ten magor. Ty vole, stejně jako brždění na bruslích, ty vole, to je strašný psycho, to je strašný psycho, že jako musíš tu nohu zvednout jednu a on frčel z kopců a tak a prostě, že přeskočil rantl třeba, my jsme jeli různý takovýhle, ty vole, jako na sídlišti jeli různý tady ty adrenalinový zážitky, ty vole, takže hoši, já měl brusle, skateboard, koloběžku a dívejte, jak jsem obézní pořád, ale... Ještě si tady objedu to kolo, ale fakt mi to šlo, jak skateboard mi nešel, na tom jsem jezdil po koleni, znáte to, ne? Klekneš si na skateboard, vole, má jednou nohou, to jsme dělali i se starou Tatrou, Tatrovka, ty vole, tím se jezdilo kolem sídliště, na jaře jsme to vytáhli, na jaře přesně byla ta chvíle, když byl doma a slyšel se, jak frčej po sídlišti po chodníku děcka a do toho mlaská ten písek, ty vole, úplně... A na skateboardu jsem si prostě klekl a odhypoval jsem se jednou nohou, jakože jsem tomu prostě dával. Takže na skateboardu jsem jezdit neuměl. Uměl jsem jeden trik na skateboardu, který vám nemůžu ani nějak ukázat, protože by mě vyskočili kozy a pupek. Ani nemám skateboard. No, představte si, vemete skateboard a teď si ho otočíte gripem jako tím... Jak se to řekne? No, tím vrškem si ho otočíte na nohy. Jako takhle ho otočíte, rozumíš, vemeš, je na kolečkách a když si ho převrátíš na vršek nohou a pak jenom vyskočíš a dopadneš na něj. Takový prostě pek nubářský trik a já jsem to úplně machroval, že to umím a někdy se stalo, že to ujelo do boku a hotovo. Já jsem se na tomhle vždycky bál, doufám, že tenhle triček, vole, jste uměli taky a dávejte bacha, nedávejte ho jen tak. Olí jsme zkoušeli, ty vole, flip, to už jsem vůbec, to jsem se vždycky jenom díval na kámoše, který to zkoušej. Brusle si nějak nepamatuju, jak jsem svištěl kolem baráku, ale svištěl, jsem o tom přesvědčený, že jsem svištěl, no a koloběžka ta byla v klidu, ale na kole jsem jezdil hodně. Však znáte ten příběh, jak mě kámoši ze třídy odvezli za město, já jsem jim nestíhal, oni mi ujeli ty kokoti. To byla hochu katastrofa, oni ze mě měli prdel, oni mě ujeli, já jsem pak našel nějak cestu domů, ty vole, ježel jsem za mámou do práce, protože byla na noční a najednou jsem se objevil tam někde na městě a museli mě odvízt domů autem, protože jsem byl absolutně vyždímaný. A pamatuju si dodnes, že to pro mě bylo hrozně stresující, protože já jsem jel domů tím autem a já jsem je viděl někde na zastávce, jak se smějou, jakoby u mýho baráku, šulini, ty vole. A druhý den ve škole, že jo, jsem se bál, že se mi budou smát, že mi ujeli a tak, no ty já z toho mám trauma normálně, když si to takhle pamatuju. A zvládl jsem to, dojel jsem na kole až domů. Takže doufám, že se těšíte na jarní radovánky, buďte opatrný, vole, nebo noste chrániče, vole, abych aspoň tady něco jako řekl, jako důležitýho. To, že si chráníte telefony, vole, krytem, to je jedna věc, hoši. Ale chraňte si i svou hlavu, vole. Když jedete na kole, nedělejte machry, že jako nepotřebujete na kole helmu, že to je trapný. Hovno, není to trapný, až spadneš, budeš rád, že jsi měl chrániče na bruslích, na ruce, na všechno. Srte na to, jestli to působí nějak trapně, dejte si to pro své bezpečí, pro svůj klídek, rozumíš? Neserte mě, hoši, okamžitě si kupte helmu. Můj kámoš prostě, já nechci helmu, v tom vypadám jako kokot. Říkám hlavně, že máš, vole, mobil v krytu, aby se ti neodřel, vole. Ale aby se ti neodřela hlava, to ti je uprdele, ty vole, chápeš to? To je šulibrk. Dámy a pánové, posílám vám pozitivní energii, doufám, že vám to jaro některým tak jako zvedne náladu, pokud jste měli trošku nějaký depky z toho podzimu, z té zimy a přeju vám, ať se cítíte skvěle a ať už si procházíte čímkoliv, hodně sil, zdravíčko, lásku a mír v duši, jasný, už jste to zvládli ten dlouhý podzim a zimu, zvládli jste to, tak
Odkaz na Šakec máte v popisku videa, budu rád, když zagamesíte a budu se na vás těšit zase příště. Můžete mě sledovat na Instagramu a stavte se někdy na stream. Díky za reakce u videí a zatím čau, zdravíčko, lásku a mý duši. Čus.